Česká hasičská jednota Hlinsko uspořádala v sobotu 7. dubna jubilejní 15. ročník soutěže Hasičské piškvorky. Oblíbená dovednostní soutěž se konala podobně jako v minulých letech v tělocvičně základní školy ležáků. Soutěž se konala od 10 hodin dopoledne. Hlinečtí hasiči se pořádání této soutěže věnují již od roku 2004 a na letošní 15. ročník přijelo 37 družstev. Zahájení a samozřejmě také slavnostního nástupu se zúčastnil starosta města Miroslav Krčil, který přivítal všechny účastníky. V tělocvičně se sešlo přes 200 dětí z naší republiky a nechyběli ani hasiči z Půchova. Soutěžilo se ve třech kategoriích podle věku v osvědčených 5 disciplínách, z nichž 3 byly vyloženě hasičské. Znalost uzlu prověřila uzlová štafeta, rychlost a obratnost štafeta na 3x15 metrů a třetí hasičskou disciplínou bylo šroubení. Ani letos nechyběly mravenci a stonožky, ve kterých si mohli malí hasiči zasoutěžit i v sobotu. V kategorii přípravka soutěžilo 7 družstev, zvítězilo Sdružení dobrovolných hasičů Chlum s 15 body, druhé bylo družstvo SDH Krucemburg a třetí místo vybojovala Česká hasičská jednota Hlinsko. V kategorii mladších žáků byla konkurence největší, celkem se utkalo 17 družstev. První místo patřilo České hasičské jednotě Hlinsko A s 15 body, druhé bylo SDH Hradec nad Svitavou A a třetí Sdružení dobrovolných hasičů Ždírec nad Doubravou B. V kategorii starších žáků si v konkurenci 13 družstev první místo vypojovali hasiči až DHZ Půchov se 13 body, jako druhá se umístila Česká hasičská jednota Hlinsko a třetí místo získalo SDH Ždírec nad Doubravou. Soutěž se vydařila, na závěr hlinečtí hasiči poděkovali závodníkům jejich doprovodu, pořadatelům a všem, kteří se podíleli na pohodových hasičských piškvorkách.